Jaké to je být v dnešní době disident? Tak podívejte se, já zase si nemyslím, že jsem úplný disident. Samozřejmě je to složité, když je člověk pronásledovaný za politické názory a za další společensko-ekonomické záležitosti, které se mohou lišit od státního vládního establishmentu. A je to samozřejmě náročné, ale nejvíc náročné je to pro moje okolí. A ti, kteří toto provádí, tak se snaží znepříjemnit život těm, kteří jsou mi pracovně, ale i rodině blízký, a trochu to připomíná takové to honění lidí v 60., 70., 80. letech, prověrkové komise, uliční výbory a tak dále. Dneska tady byla akce, nebo ještě pořád je akce, kde se sešlo hodně lidí, kteří vás podporují, i vlastně ostatní, a kteří jsou rádi za jakékoliv, jak to říct, za možnost být mezi svými, moci si říct, co jinde třeba nemůžou, nebo co jinde slyšet to, co v médiích neslyší. Dát prostor lidem. Jak vám to přijde? Jak se mezi těmi lidmi dnes cítíte? Hodně z nich mi třeba řeklo, že se nemohou bavit už se svými některými přáteli, že jsou vyloučený. Jsou takové menší příběhy, něco podobného, co zažíváte vy v menším. A no tak musím vám říct, že jsem si nikdy nemyslel, že po roce 89 se dožiju této doby, která bude horší, než byl konec 80. let, jo? Protože to pronásledování za názory se netýká jenom mě, týká se i celé řady dalších lidí, a trošku jsem zklamán z toho, že ta mladá generace si to neuvědomuje, protože ona nezažila tu totalitu, a že se k té totalitě blížíme, to je bezesporu. To tady dneska potvrdili skoro všichni řečníci, a to nejsou žádní nevzdělanci a nejsou to hlavně svině, jak je nazývá Foltin. My nejsme svině, my jsme vlastenci, máme rádi Českou republiku, máme názory, které máme, a chceme je svobodně říkat, protože si myslíme, že bychom měli žít ve svobodné společnosti. A já si myslím, že je důležité chovat se tak, jak říkal Tomáš Baťa. Když se mu něco nedařilo, jsem Tomáš Baťa, zvládnu to. A my jsme demokraté, my jsme vlastenci a my budeme bojovat proti tomu, aby nás nějaký cenzor, který je tam ustanovený vládou a kterého ještě my platíme z našich daní, tak aby nás ostrakizoval a nazýval nás sviněmi. Jak cítíte tlaky, které jdou politické, ale dokonce i z médií vlastně na fakultu, jako národohospodářskou fakultu, jednu z podle mě zásadních v téhle zemi? Máte i pocit opravdu, jako, že by jich chtěli nejradši třeba zrušit jako takovou? Podívejte se, je to absurdní, jo, to, co se děje. Rektor se dohodl se svými kumpány a s některými politickými představiteli, že mě zlikviduje jako děkana. A bohužel se mu to podařilo, protože soud zatím probíhá, respektive nebylo nařízeno jednání, protože já jsem se odvolal proti rektorovi, ne proti Vysoké škole ekonomické. To je velmi důležité sdělení. A byla zvolena děkanka, dostala všechny hlasy senátorů, kteří tehdy na tom zasedání byli při tom volbě. A tato děkanka si vybrala mě jako jednoho ze 4 proděkanů. Takže v podstatě svobodně se rozhodla na základě v podstatě i toho, že schválil i mě tu funkci akademický senát národohospodářské fakulty. Nutno podotknout, že národohospodářská fakulta v minulém desetiletí patřila vždy mezi první nebo druhou fakultu, co se týká vyhodnocování mezi ekonomickými fakultami. A patříme na špičku vlastně toho vzdělávacího procesu, takže to, co píšou Seznamy a různí novináři, tak jsou popletení, jsou hloupí a jsou lživí. To znamená, že to, co teď pronesl rektor na zasedání akademického senátu v červnu, akademického senátu celoškolského, ale ne národohospodářské fakulty, a chtěl, aby došlo k jakési sebereflexi všech, to je, prosím, jak za komunistů, to je o kolektivní vině, co ti lidé mohou za to, že já říkám si svobodně na akademické půdě svoje názory, co to je tady tohle, když mě děkanka potom jaksi navrhne do funkce pro děkana, tak on vyhrožuje tím, že když tak zruší fakultu, kde to jsme? To bylo v 50. roce, kdy byla zrušena Masarykova na Masaryčce v Brně, když byla zrušena fakulta práva. Takže prosím,
toto je opravdu návrat někam, kam jsem si myslel, že už se nemůžeme dostat. A myslíte si, že, oni, že je tady snaha nějakým způsobem i ovládnout no, ty vysoké školy liberálama, jako je to vlastně třeba v Británii, ale tady je ten národohospodářské fakulty. Je možné, jakým způsobem by to vypadalo, kdyby se liberálové opravdu dostali do vedení téhle fakulty? Co by to mohlo znamenat pro zemi národní ekonomiku? Jaké ekonomie by pak ta škola produkovala? Neučili by třeba Hayeka, Keynese? Podle koho by učili? Dá se tam něco zkazit hodně? Tak podívejte se, prvně důležité rozlišovat mezi klasickým liberalismem, protože to je Adam Smith, David Ricardo a spousta dalších, kteří jaksi jsou klasickými liberály a ne tady tito liberálové, kteří se vydávají za liberály. To je úplně něco jiného. To nemá s liberalismem klasickým nic dočinění. Je to paradoxní, že se tak děje v roce, kdy si připomínáme 80. výročí vydání knihy Ludwiga von Misese Byrokracie a kdy si připomínáme 80. výročí vydání knihy Cesta do otroctví od Friedricha Augusta von Hayeka. To, že jsme jednou z mála fakult, která učí tržně orientované ekonomii a že máme úspěch, že tito ekonomové obsazují vysoká místa jak v podnikové sféře, tak ve státní sféře, tak ve veřejné sféře obecně, tak to je bez pochyby pravda. Jo? Mimo jiné máme místopředsedu parlamentu Skopečka, ten má sice trochu teď jiné názory, ale byl to člověk, který napsal vynikající práci, proč nepřijímat euro. Jo? Máme na fakultě učí jeden z nejcitovanějších ekonomů, pak tam učí tam Lukáš Kovanda, učí tam na naší fakultě Milan Bednář, který je teď velmi často v CNN a vyjadřuje se k hospodářsko-politickým problémům, ale máme tam i lidé z opačného názoru, jsou tam doktorandi, kteří třeba dělají i pro vládu, jo? Jsou tam lidé, kteří jaksi jsou vynikající na přednáškách. Je tam Milan Slaný, ten taky velmi často vystupuje. A nesmím zapomenout hlavně, že u nás učí nejlepší ekonom v podstatě celé historie Československa. A to je Václav Klaus. A na druhé místo bych dal třeba hned Aloise Rašína a pak Karla Engliše. Jo? Takže Václav Klaus, když si přečtete ty jeho články, které psal před x desítkama let a dneska, tak se všechno naplňuje v podstatě. Takže toto chce Dvořák, který nemá ani jeden impaktovaný článek, zrušit. Takže kde to jsme, pane Bože? Toto je věc, která je postavena opravdu na hlavu. Jedna z věcí, které jsem si všimla, když se třeba mluví o vás nebo ještě i některých dalších lidech, tak se třeba říkají většinou právě liberálové, no ale to je ten od Klauze nebo z kruhu kolem Klauze. A za toho Klauze mají pořád velmi, nemyslím si, jako, že ho nemají rádi, oni se ho jako pořád bojí. Pořád je, to znamená, že je pořád nějaká jako důležitá ikona, někdo, kdo udává vlastně určitým způsobem směr, jak říká, myslím, Petr Macielka, velmi, nebo velekněz, nebo jak si dělá legraci trochu. Čím si myslíte, že to je, že mají takovou... Závidí, protože v jeho věku to, co předvádí mentálně, jo, tak to nejsou schopní dneska třicátníci, čtyřicátníci, kteří se honosí toho, že mají nějaké impaktované články a vůbec tomu nerozumí. Jo. To znamená, to u něho je to celoživotní zkušenost, především z akademického prostředí, respektive z toho, že učil tu ekonomii, je sám, byl několikrát v zahraničí, je to člověk, který má nejvíc ocenění doktor honoris causa v České republice a možná ten, co je na druhém, třetím, čtvrtém a pátém místě, a sečetli bychom všechny ty jeho doktory honoris causa těch ostatních lidí, tak nepřečí toho, že kolik jich má Václav Klaus. A když si přečtete ty články, ne nadpisy jenom, ale články, ti lidé ale nečtou, rozumíte, tak pak zjistíte, že má téměř ve všem pravdu několik desítek let v podstatě. A oni mu závidí, jo, zvláště ti liberálové. Co myslíte ohledně paní Nerudové? Ona získala svůj profesorský titul tím, že publikovala články v predátorských takzvaných časopisech, přičemž v jednom z nich dokonce ani
nakonec ona sama říká, že nepoužili ani její citaci, to bylo něco o biologii, že ona je ekonomka. Dokonce i v tom predátorském časopise vyhodili její citaci, ale protože si zaplatila, tak ji tam nechali jako jméno. To znamená, že dokonce i pro predátorský časopis byla její expertíza tak mizerná, že ji udělám takhle. Neměl by být třeba prozkoumán její titul, neměla by to vrátit, nebo jak je možné, že... Ne, Ježišmarja, ta to nikdy nevrátí, tam jsou daleko horší záležitosti, to znamená ta korupce, která tam byla spojená s udělováním doktorských titulů a ze studiem, protože to je samozřejmě neobvyklé, tak jak se to tam dělo. A já mám čisté svědomí i v tomto, protože já jsem byl členem Velké vědecké rady v té době a byl jsem jediný, který hlasoval proti tomu, aby se stala profesorkou, protože její vystoupení na té vědecké radě bylo tristní a je paradoxní. Je za to, že jsem jenom si dovolil říct, že občas se chová jako blondýna s kuřimi, takže to je jeden z důvodů, proč mě rektor Dvořák odvolal z funkce děkana. Takže tam vlastně vy jste pro ní nehlasoval, takže ne. I tam asi zřejmě máte, proto jsou na vás taky třeba naštvaný nebo takhle, může to být jeden z dalších. To už je delší dobu, protože to je asi tak 6-7 roku, co se to stalo a to byla asi nejhorší jmenovací řízení, které jsem zažil na Vysoké škole ekonomické. Jak teďko vidíte budoucnost České republiky ekonomicky, zakončíme to takhle nějak, je možnost vyvlíknout se třeba, kdyby byla příště nějaká rozumnější vláda, vyvlíknout se z dotací z Bruselu, můžeme si dovolit říct ne, nebo zahájit nějaký proces, aby jsme přestali být závislí na dotacích? Tak je to velmi složitá záležitost. První věc by měla být, že by měly být zrušeny emisní poukázky, měl by být zrušen celý Green Deal, tak jak je postavený teď, protože to je antiekologický program v podstatě a hlavně je to program, který snižuje životní úroveň domácností zemí Evropské unie a obyvatelstva. A samozřejmě to zatěžuje i rozpočty těchto zemí, protože ty země jednotlivé jsou extrémně zadlužené. Česká republika zatím ještě ne, ale kdyby tady byla fialová vláda ještě tak 4 roky, tak se dostaneme na čelní místo v zadlužování a v tempu zadlužování jsme na čelním místě teď v poslední době. To vymanění a obnovení konkurenceschopnosti zemí Evropské unie, tak to bude trvat opravdu delší dobu, jo? Protože už i ty následky, kdyby ten Green Deal byl zrušen za 2 roky, tak ty následky už tady jedou, jsou připraveny například likvidace výroby elektrické energie z uhlí, což je pro nás velmi nevýhodné, protože v té době ještě nebudeme mít dostavěny jaderné bloky, my se staneme z země, která vyváží elektrickou energii, čistě závislí na této elektrické energie z dovozu, takže těch úkolů je tu strašně moc, za některé budou nepopulární, protože tato vláda, na co sáhla, to podělala. A myslíte, že se podaří mít takovou vládu příště, která bude mít tu odvahu na tyhle kroky? Nebo jak dlouho nám bude trvat, než budeme mít politiky? Milá paní, to záleží na nás voliči. Prosím, běžte volit, bylo by dobré, aby ty malé politické strany, jejichž hlasy propadly, tak aby se spojili dohromady a aby se zamezilo tomu, aby tady znovu byla obdobná vláda, která vlastně jenom tu českou ekonomiku, české domácnosti, české firmy ničí.